Myslím si o tobě. Ahoj, zdravím, tady Natila a vítám vás u nového videa. A v dnešním videu půjde o to, na rovinu, jako první jsem to viděla u Petry Lovelyhair a strašně se mi to líbilo. Takže děkuji Petro za inspiraci. Tomu se říká inspirace. Každopádně, zeptala jsem se vás na Instagramu, co si o mě myslíte. A tím nemyslím nějaký názor přímo na moji osobu, ale například, myslím si o tobě, že máš ráda špagety. No a nějak v takovémhle duchu, to je myšlené, takže já vám to nějak vysvětlila normálně, když tak to určitě pochopíte během videa a jdeme na to. Já jsem nic z toho zatím ještě nečetl, takže jsem na to zvědavá a těším se. Myslím si, že až na té bílé stěně budou obrazy, bude to pěkné pozadí do videí. Jo, to já doufám taky. Zatím to tam je opravdu prázdné. Ten příklad se špagetami jsem řekla úplně náhodně a ono to tady opravdu je. Tak jo, mám ráda špagety, mám ráda celkově těstoviny, hlavně kvůli tomu, že to je strašně jednoduchý na vaření a rychlý a když mám hlad, tak u toho vaření nemusím strašně dlouho čekat. Myslím si, že se víc baví s klukama než s holkama. To je určitě pravda. Kdybych měla spočítat svoje holčičí kamarádky, tak to dám na jedné ruce a možná by mi stačily 3 prsty. Myslím si, že neznáš svého taťku. To není pravda, já ho znám, jenom se s ním nevídám. To je asi tak nějak vše, co bych tomu řekla. Mamka od ní odešla a současně teď má s přítelem, se kterým se rozumím. Čau, Jirko. Myslím si, že neližuješ. Naposledy na horách jsem mohla být takových ve svých 8 letech, takže takový před takovými 10 lety. Padání poprvé. První pomoc. Já vím, že ten záběr, který jsem tam teď dala, tak byly běžky, ale myslím si, to tak nějak všeobecně poukazuje o mých schopnostech, co se týče zimních sportů. Myslím si, že nemáš TikTok. To není tak úplně pravda, ačkoliv rozhodně zatím nemám v plánu tam cokoliv natáčet, tak sleduju to už jen kvůli nějakému přehledu, protože furt se v tom pohybuju, furt ten nějaký přehled chci mít, co se tam děje. A ano, našla jsem si tam úžasný zdroj. Venku strašně začalo pršet a já doufám, že nepůjde slyšet to, jak ty kapky padají na parapet. Každopádně ano, našla jsem si tam svůj zdroj zábavy a to je prosím vás pěkně profil člověka, který doma chová 2 fretky, morče, kanárka, kachnu, který se jmenuje Jerry, takže kačera. Jinak tady jsem si teď všimla, já tady mám stále z jedné akce číslo, jaký jsem měla bundy do šatníku. Tak už je to pryč. Myslím si, že jsi taková ta holka, která jde do všeho bez přemýšlení. Tyjo, jak do čeho? Když si myslím, že to není tak vážná věc, která za sebou nebude mít vážné následky, tak většinou do toho jdu opravdu bez toho nějakého dalšího většího přemýšlení. Ale pokud jde o vážnou věc, tak to si asi netroufnu. Nad tím zase jakoby u některých věcí přemýšlím nad následky možná až moc. Spíš tady mě ještě napadlo, že spíš nepřemýšlím, co říkám, než co dělám, protože hrozně ráda říkám lidem pravdu a někdy až jako neumyslně řeknu nahlas to, co bych úplně nahlas říkat neměla. Myslím si, že jsi strašně ironická. K tomu asi nemůžu říct nic víc, než že to sedí. Teď si prosím vzpomeňte na to, jak jsem mluvila o té pravdomluvnosti, jo? Myslím si, že jsi zkoušela kouřit. Ne. Ještě nikdy jsem neskoušela cigaretu, humus, nesnáším, když někdo jenom vedle mě kouří. Veškerý kamarádi, který kouří, tak mají u mě tak -100 bodů dolů. A obzvlášť, když kouří jako u mě, no, tak to už jsem pěkně nebrala a pěkně hnusná. Mám na to docela silnou averzi. Za mě určitě jako tohle ne. A v plánu to ani vyzkoušet nemám. A apeluju na vás, vy to taky nezkoušejte. Myslím si, že nemáš ráda Markuse a Martinuse.
Je to, já bych úplně nikdy nenazvala, že nemám ráda, ale jednoduše mě jejich styl hudby nebo hudba prostě jako taková nezaujala a já se to na sobě všímám docela často, ale teď jsem viděla někdy nějakou fotku s textem, že každý má toho kamaráda, který jde vždycky proti všemu. Ahoj, to jsem já. Všichni šílí s Billie Eilish, já doufám, to říkám dobře. A já, mě to teda moc nebere. Všichni milují Bohemian Rhapsody a já, já se nemůžu překousnout přes to, jaký mám na Freddyho názor, co dělal. Všichni, co ještě? Teď mě nenapadá teda nic dalšího, ale jsem vždycky jaký ten člověk, který jde v tomhle prostě proti proudu, ať neumyslně. Tak už tak nějak. Jo. Most. Neviděla jsem jediný díl Mostu. Myslím si, že máš ráda sport. To sedí. Miluju všechny sporty. Tenis, házená, všechny míčový. Převážně většinu míčových her. Kromě basketu, na ně jsem trošku alergická, protože jako házenkářka, tak jsem zvyklá na kontakt. A prostě na to, že když do ní dám rameno, že to není žádný faul. A v tom basketu se toho člověka dotknu a můžu si jít sednout. Nebo minimálně aspoň takovýhle mám zkušenosti pouze ze školních turnajů a tak. Myslím si, že máš ráda svíčkovou. Co se týče mě a jídla, tak já úplně vyloženě nesnesu jakýkoliv omáčky. A celkově bych řekla, že s typickou českou kuchyní si úplně nesednu. Třeba knedlozelo vepřo. Houskovej knedlík u mě nikdy asi už nepřipadá v úvahu. Je opravdu jako vůbec nechutná oproti třeba bramborovýho, který miluju. A co je ještě typický český jídlo? Hovězí guláš. Úplně snědla bych ho. Asi kdyby ho někdo dal a já měla fakt hlad, tak ho sním, ale asi bych úplně potom netoužila. Tvarohové knedlíky plněné jahodami. Ne. Sladký obědy. Sladký jakoby takovýhle vchody. Ne. Myslím si, že máš ráda školu. Školu jsem dříve neměla vůbec ráda, mám na ní nejhorší zážitky, úplně absolutně nesouhlasím nikdy s někým, kdo řekl, že střední škola jsou ty nejlepší léta. Absolutně nesouhlasím, za mě to bylo nejhorší období. A když jsem teď, já jsem stále na střední, ale jsem tedy trošku na jiný škole, než je běžný, já se o tom jednou budu vyjadřovat, ale současně to zatím v plánu nemám. Je to zaměřený trošku víc na biologii, takže opět něco absolutně, co miluju. Sice tam je trošku víc i ta chemie, kterou úplně už zas nemusím, ale opravdu mě to studium baví. A to jsem snad nikdy nečekala, že vyslovím ze svých úst. Myslím si, že jsi tvrdohlavá, ale mám tě strašně ráda. I to, jak se začát cvičit, cením. To moc vy jako YouTubeová komunita nevíte, pokud mě nesledujete na Instagramu, tak já jsem začala delší dobu cvičit, ale větší informace si nechám do videa, které plánuji na duben, jak děkuju moc. A myslím si, že jsi tvrdohlavá, jo, hodně. To opravdu to nejlíp vystěhovalo storíčko, který jsem hodila, když jsem viděla nějakou paní, jak táhne kufr. Ten kufr měl jenom na jedné straně kolečka a na druhý ne. A táhlo to na té straně, kde ty kolečka nebyly. To je přesně to, když se já snažím prosadit si nějaký svůj hloupej, tvrdohlavý názor na něco za každou cenu. Myslím si, že jsi extrovert, ale dokážeš být aj dost velký introvert. Já se omlouvám, když tak za slovenštinu a lépe bych to nepopsala. Když jsem třeba na akcích, tak ze mě můžete strašně moc cítit, jak moc extrovertní jsem. A celkově jsem tak nějak mezi přáteli a i mezi cizími lidmi, jakmile už se tam začnu cítit komfortněji. Třeba když jdu na novou akci, tak tamhle tak jsem tak nějak takhle. Takovou možná první hodinu, trošku díl, než někdo na mě promluví jako první, tak tam jsem jako takhle, v ruce ten welcome drink a tak pocházím, tamhle vidím nějaký jídlo, tak jdu na jídlo a tak koukám, co se děje. Jakmile mě někdo osloví, tak už potom to ze mě tak nějak spadne a už zase začnu být extrovertní. Myslím si, že miluji svého přítele Dana. Myslím, že jsi velice pozitivní člověk. A takhle, když se prezentuju na internetu nebo jsem s přáteli, tak určitě, protože se snažím nějak dostat svoji dobrou náladu, kterou mám často, někomu ji dál předat. Takže proto se snažím, proto mě vidíte tady na YouTube hodně pozitivní. I na akcích a tak různě. Ale v osobním životě bych řekla, že jsem hodně realista.
a hrozně se stresuju, tudíž to úplně tak pozitivní není. Protože jakmile se člověk začne něco stresovat, tak logicky z toho není úplně nadšen. Myslím si, že jsi nikdy nejela sama na koni. Není pravda, jela. A mám z toho úžasnou fotku, kdy někdy chci sparodovat, udělat video, kde budu dělat stejné fotky, nebo snažit se napodobit fotky z dětství. A na tuhle se opravdu těším. Můj výraz mluví za vše, mluví i za vše, co se týče mé lásky ke koním. Já teď nechci nikoho urazit, ale já koně strašně nemám ráda. A i toho zvířete se prostě bojím. Myslím si, že nemáš ráda, když ti někdo lže přímo do očí. Ono nemusí do očí. Mně stačí, když jako se vůbec nevyjádří k tomu, když ho něco štve. Snáším falešnost, přetvářku, a lhaní. Myslím si, že jsi strašně nešikovná. Plně nevím, jak tohle posoudit. Třeba kdybych měla dělat podle mě nějaký DIY, tak by řekla, že se mi to povede. Ale čem jsem opravdu, opravdu strašně nešikovná a vím to, tak je třeba, když krájím. U mě je normální se pořezat. U mě je úplně normální jen tak jít a o něco se škrábnout a mít tady non-stop nějaký rány na rukou. Nebo i trošku při práci s nůžkama. Myslela jsem si, že mi 5 není, ale dobře. Když si neumím ani pracovat s nůžkama, tak je mi 5 let. A když jsem se snažila odstřihnout, když třeba koupíte nůž a ten nůž drží na takovém tom obalu, tak jsem se snažila odstřihnout a nešlo to. Za žádnou cenu to nešlo. No a ty nůžky mi takhle jako vyjeli a narazily přímo do prstu. Takže v tom musím 100% utvrdit, že jsem nešikovná. Myslím si, že jsi nikdy nepila alkohol. To je hodně vedle. To je hodně přestřel vedle. Myslím si, že jsi jedna z těch dívek, co může jíst všechno i o půlnoci a nepřibere. Nesouhlasím s touto neférovostí, že nikdo tohle co si dovolit může. Ne, já mám, prosím vás, já mám ten metabolismus nemám úplně dobrý. A proto jsem vypadala i dřív tak, jak jsem vypadala. Protože jsem jedla hodně moc a hodně jsem papala. V této odpovědi byly veliké emoce. Myslím si, že máš ráda trávu. Tak to je hodně, hodně přestřel vedle. Jestli je tady jako člověk, který nesnáší jakýkoliv drogy, tak ukažte si na mě. Já nesnáším ani, když se o tom zpívá v jakýkoliv písničkách. A už jsem na to úplně alergická. Jsem alergická z toho, jak vlastně zjišťuju, jak se kolem mě lidi, co to dělají, pohybují. A takovýhle lidi já nechci mít ve své blízkosti. A jestli si máte ze mě něco, jako pokud mě máte za vzor, a což vím, že někteří ano, protože mi to píšete, to nemělo znít tak egoisticky, jak to vyznělo. Ale pokud se ze mě máte vzít nějaký příklad, tak to je to, co jsem tady teď právě říkala. Myslím, že Juka přežije tak rok. Jestli přežije rok, tak chci potlesk. Ale zatím vypadá v pohodě. Já se snažím, tady se častokrát něco opakuje, jak se snažím najít něco, co jsem tady neříkala, ať to video úplně má 100 hodin, ale hrozně mě to baví, je to strašně hezký. Myslet, že vlastně číst si o tom, co si o mě lidi takhle myslí. Myslím, že Dan teď hraje právě na PC. Zapínám video a dám to natočit. Sedí. Odhad byl správný. I když všimla jsem si jednoho detailu, on kouká na YouTube. On nehraje. Myslím si, že jsi pravák. Jsem přeučený levák. Mamka vždycky, když viděla, že píšu levou, tak mi vytrhla tu tušku a dala mi do pravý. Za což jí nakonec ve výsledku strašně moc děkuju, protože to, že vlastně mě přeučila na rukou a ne na nohou, tak jsem měla neskutečnou výhodu v házený. Já nevím, jestli to tak máte i vy, ale já třeba bych si v životě nemohla spít s pravou a levou stranu, protože to i tak cítím. Já v těch rukou cítím takový jiný pocit a to stejný na nohou, prostě ty, která je levá a která je pravá. Proto když jsem zházený vlastně vyskakuju levou a střílem pravou, tak to pro mě byla nejlepší kombinace. Ježíš, to zní možná, že jsem nějaký postih, jo, ale já to opravdu tak chci. Jestli vám to napište, jestli cítíte v pravý a levý ruce jiný takový pocit a díky tomu víte, která je ta pravá leva, to stejný u nohou.
A jelikož mám pocit, tady kecám a stojím už strašně dlouhou dobu, tak vyberu nějakou poslední, dejme tomu otázku. Chápete, jak to myslím? Náhodně? Myslím si, že jsi úžasná a jiné ani nevím, lebo jsi perfektná. To je skvělý, čím zakončit video? Děkuji. Děkuji moc a perfektně určitě nejsem a prosím vás, nic to o mě nemyslete, to jako pravda není. A myslím si, že si to všichni uvědomujeme. Tak jo, tohle je pro dnešní video všechno, pokud vás to bavilo, určitě mi to dejte vědět, ráda v tomhle konceptu budu pokračovat, mě to baví a jinde by to mohlo být proložený i nějakýma scénkama, když mi dáte nějaký nadhozy toho, aby to bylo možné udělat. A uvidíme se u dalšího videa. Příští by mělo být snad co by kdyby, ale teď nevím, teď vy na to koukáte a budete očekávat, že další video bude co by kdyby a teď já to budu dělat a ono určitě ještě nebude, tak to radši budem dělat, že jsem když tak nic neřekla, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.